Minulé video věnované Dolores Umbridgeové bylo opravdu úspěšné. Pohybovalo se dokonce v top 10 videích v trendech a hranice 5000 lajků byla během pár dní splněna. Proto jsem se rozhodl, že upřednostním slibované video z minulé Potrovy hodinky a pořádně zapracuji na životopise dalšího bradavického učitele obrany proti černé magii, Zlatoslava Lockharta. Je zajímavé, že postavy Dolores a Zlatoslava měly v podstatě hodně podobné dětství. Však uvidíte. Zatímco po Dolores se jejím rodičům Orfordovi, který byl čaroděj, a Ellen, která byla mudla, narodil syn, který byl moták, tak Zlatoslav se narodil jako třetí dítě do taktéž napůl kouzelnické rodiny. V tomto případě ovšem kouzelnými schopnostmi disponovala jeho matka a otec byl mudla. Jeho dvě starší sestry však byly také motáci a tak, když se u malého Zlatoslava projevily kouzelné schopnosti, okamžitě se stal maminčiným mazánkem. Matka v něm probudila pocit, že je naprosto výjimečný. A že z jeho krásy, schopnosti a nadání budou všichni, se kterými se setká, ohromeni. O to větší pro něj byl šok, když se dostal do Bradavic. Tam mimochodem chodil jen o 4 roky později než James Potter, Sirius Black a další známé postavy příběhu. Na hostině u příležitosti zahájení nového školního roku byl zařazen do Havraspáru. Je nutno ale říct, že moudrý klobouk měl těžké rozhodování mezi touto kolejí a kolejí s hadem ve znaku s Miozelem. Zlatoslav, který byl sám o sobě dost sebestředný, a navíc ho v tomto utvrzovala i jeho vlastní matka, očekával, že hned od svého nástupu do Bradavic bude tou nejváženější a nejznámější osobou v celém hradu. Brzo ale zjistil, že v podstatě není nijak extrémně nadaný a že se mu nedostává mezi ostatními čaroději to, po čem by toužil nejvíc. Být středem pozornosti. To je asi nejvýznamnější rozdíl v jeho osobnostním profilu oproti Dolores Umbridgeové, které pozornost byla málo a chtěla moc a prosazovat za každou cenu své názory. Lockhart však rozhodně nebyl nijak hloupý. Nějaké to nadání rozhodně měl a viděli ho v něm i někteří učitelé. Když ale nebyl schopný dosáhnout dokonalosti a svých ambicí, snaha u něj chyběla. Známky však měl celkem dobré. Bohužel je nezískával proto, že by toužil po znalostech, ale protože mu to přinášelo alespoň nějakou pozornost. Učitelé ho příliš v lásce neměli, ale jako studenta ho hodnotili celkem dobře. Pozornost mu do jisté míry zaručoval samozřejmě i jeho vzhled, na kterém pracoval po celý život. Být středem dění jen kvůli učení a svému vzhledu však nestačilo a chtěl, aby jeho jméno a tvář znal každý. Tlačil na ředitele Brumbála, aby se začal v Bradavicích vydávat školní časopis, aby se alespoň někdy mohl zahlédnout na některé stránce. Když mu tento plán nevyšel, rozhodl se zviditelnit jinak. Vymyslel kouzlo, které bylo podobné znamení mu zla. Avšak na rozdíl od něj se ve vzduchu nevznášela lebka, ale jeho vlastní obličej. Onehdy sám sobě poslal 800 valentýnských přání, čímž narušil snídaní natolik, že musela být přerušena. Jelikož při takovém množství sov byla tehdy servírovaná ovesná kaše plná trusu. Valentýn podle jeho představ pak prosadil i v Bradavicích v průběhu své jednoleté učitelské kariéry. Jeho husarským kouskem v době studia pak bylo, když přes celou plochu Fanfrpálového hřiště vyryl svůj podpis. Za tyto akce si obvykle musel odpíkat školní trest, ovšem docílil přesně toho, čeho chtěl. Mluvilo se o něm a každý věděl, kdo ten Zlatoslav Lockhart je. Poté, co opustil školu, se vydal na cesty a o jeho jménu bylo v Británii slyšet čím dál častěji. Obvykle se domů dostávaly zvěsti o jeho hrdinských činech, kterých dosáhl díky svým neuvěřitelným kouzelným schopnostem. Když se pak vrátil se svou první knihou Souboj se smrtonožkou, nastartovalo to jeho spisovatelskou kariéru. Spousta jeho známých a i bývalých profesorů si myslela, že se v něm spletli a že jeho lenost se proměnila ve snahu pomáhat lidem a páchat dobro. Ono tomu tak ale nebylo. Jediné, v čem se Lockhart opravdu zdokonalil, byla paměťová kouzla. Opravdové hrdiny očaroval a přivlastnil si jejich činy a příběhy si patřičně přikrášlil a samozřejmě doplnil informacemi o sobě. A to dost podrobnými, například v Jaru světým si můžete přečíst, že jeho oblíbená barva je světle fialová. Kromě výše zmiňovaných knih vydal stejným způsobem ještě díla Géniusa Gůlové, 14 dní s čarodějnicemi, Toulky s troly, Cestování s upíry, Výlety s vlkodlaky a završil to ultimátním příběhem jeho samého, knihou Mé kouzelné já. Tím si zaručil to, po čem vždy toužil. Měl mnoho fanoušků, no především faninek, získal 5x za sebou cenu o nejkouzelnější úsměv deníku Čaroděk a pořádal autogramiády,
kde se podepisoval pavým brkem. Jeho příběhům všichni důvěřovali natolik, že byl dokonce oceněn Merlinovým řádem 3. třídy a byl jmenován i čestným členem Ligy na obranu proti černé magii. Nic z toho si ale nezasloužil. No, možná tu cenu v týdeníku čarodějek, tu si opravdu vybojoval jen svým vzhledem. Možná byste čekali, že to byl sám Lockhart, který začal usilovat o místo v Bradavicích, aby ještě zvýšil svou slávu tím, jak se nebojácně ujal prokletého místa učitele obrany proti černé magii. Nebylo tomu tak. Iniciátorem byl sám Brumbál, což většina učitelského sboru nechápala. Lockharta po osobních zkušenostech neměli v lásce, přestože mnozí o jeho hrdinských činech nepochybovali. Právě Harry měl být návnada na Lockharta lačnícího po slávě. Albus mu vsadil do hlavy, že kdyby učil chlapce, který přežil, byl by to další obrovský úspěch a důležitý stupínek v jeho cestě k absolutní slávě. A tak Zlatoslav na nabídku kývnul. Nutno říct, že neměl ani žádného konkurenta v tomto konkurzu, a tak se dá dost těžko říct, kdo by učil tento předmět, kdyby to Zlatoslav nepřijmul. S Harrym se před začátkem školního roku dokonce i setkal. Na autogramiádě v Krucáncích a Kaňourech na Příčné ulici, kde také oznámil svůj plán učit v Bradavicích. Samozřejmě neopomněl se nechat s Harrym vyfotografovat do nyního věžce, což mu určitě jen potvrdilo to, co mu namluvil Brumbál. Proč ale Brumbál vlastně chtěl, aby se Zlatoslav Lockhart stal profesorem v jeho škole? Nebo snad netušil, že všechno, co Lockhart napsal, jsou jen ukradené příběhy schopnějších lidí? Samozřejmě, že Brumbál Zlatoslava prokoukl. Znal totiž dva jeho příběhy naprosto podrobně, ovšem od jiných kouzelníků, se kterými se dříve setkal. Tak jaký byl pravý cíl toho, nechat tak neschopného a prolhaného člověka učit tak důležitý předmět? Brumbál tušil, že i špatný učitel dokáže naučit studenty a především Harryho něco podstatného. To, jací byste neměli být. Jak víme už z prvního dílu, cílem Albuse Brumbála od počátku bylo Harryho nechat vyrůst tak, aby ho neovlivnilo to, jak slavný ve světě kouzelníků je. Vystavit Harryho do přítomnosti takového člověka mu mělo ukázat, co se z něj mohlo stát, kdyby podlehl lákavému uspokojení ze svých předchozích životních úspěchů, které však i v jeho 12 letech byly daleko obdivuhodnější než Lockhartovi. V průběhu celého roku se Lockhart neustále pletl do práce ostatních profesorů, učil děti informace o sobě samém a nutil je číst dookola jeho knihy. Navíc jim vyprávěl nesmysly, když třeba tvrdil, že díky jakému si lidotvarému zaklínadlu dokázal zbavit člověka přeměny ve vlkodlaka. A především všude možně se snažil vychloubat a ukazovat, že on je ten nejlepší. Harry a Ron taky dost rychle pochopili, jak to s jejich profesorem doopravdy je. Zatímco Hermiona dlouhou dobu byla jeho obdivovatelkou a odpovídala tomu i srdíčka u jeho hodin v rozvrhu. Nakonec ale padla kosa na kámen. Jistě víte, že Harry s Ronem svého profesora přinutili jít s nimi do tajemné komnaty, kde však odhalil úplně celou pravdu o něm, kdy se zmocnil Harryho hůlky. S plánem pozměnit jim oběma paměť, to bylo skutečně to jediné, co opravdu uměl, jim prozradil, že celé své dílo a vlastně i svou pověst ukradl. A že má v plánu to udělat znova, tím, že jim vymaže paměť a bude tvrdit, že prostě je nestačil Ginny zachránit. Díky zlomené hůlce, kterou třímal v ruce, se však kouzlo obrátilo proti němu a tak připravil o paměť pouze sám sebe. Díky tomu skončil natrvalo v péči léčitelů nemocnice u svatého Munga, kde leží na oddělení trvalých poškození způsobených zaklínadly. Tam se sice intenzivně pracuje na návratu jeho paměti, ovšem zřejmě to bude neúspěšný bod. Jediné, k čemu se pracovníci nemocnice zatím propracovali, je, že si uvědomuje svou minulou slávu a má tendenci rozdávat podpisy. Navíc mu pořád chodí dopisy od několika málo obdivovatelek, i když vlastně netuší proč. Harry, Ron, Hermiona a Ginny se s ním setkali po druhé a naposledy v pátém díle, při návštěvě pana Weasleyho v nemocnici po útoku na Ginnyho na odboru záhad. Jestli se Lockhart někdy uzdraví, nevíme. Je ale možné, že takto je opravdu šťastný. Jediné, co si jeho hlava pamatuje, je, že má fanoušky a že má rozdávat podpisy. A to je vlastně v kostce to, po čem celý život toužil. Tak co, zaujal vás příběh tohoto dalšího bradavického profesora? Já doufám, že jste si ho užili a pokud se vám video líbilo, budu rád, když ho ohodnotíte lajkem.
Hranice 5000 lajků, stejně jak u minulého videa, by se nám mohla podařit pokořit a bylo by to super. Pokud chcete podobná další videa, samozřejmě nezapomeňte dát odběr a do komentářů napište, co byste chtěli vidět příště. Já už se s vámi teď loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího pořadu Potrovy hodinky, magické sedmičky nebo nějakého jiného videa na tomto kanále.